Dobrý den ze Vsetína, kde právě v těchto okamžicích startuje 13. Bonver Parter Rally Vsetín. Martine, krásný auto tady ve Vsetíně. Je to odměna za vaše letošní výsledky, nebo je to nějaké zkoušení na příští rok? Ne, tak je to opravdu odměna. Já jsem loni jel s Fordem na mikulášské rally, tak jsem říkal, že bychom si letos možná na Mikuláši zase zkusili Fabii. Nicméně Vsetín je přece jenom trošku delší, tak jsme říkali, tak už to nebude o tolik moc stát peněz. A tak to zkusíme na Vsetíně, no. Takže moc se na to těšíme, počasí vypadá, že nám bude přát, tak uvidíme. No. My se přijdeme zeptat po nějaký rychlostní zkoušce, jaká je tady ta Fabie. Jo, určitě, tak já už jsem s tím měl nějaký test a je to trošku jiné než ten Ford. No. Ten Ford je takový víc podanější, mi přijde, s tím to se musí zacházet trošku víc, možná ne moc v rukavičkách, ale uvidíme. Egone, jaká je nálada ráno při boji o titul? Nálada je dobrá. Dobře jsem se vyspal asi po měsíci, takže skvěle. Tak uvidíme, jak to půjde. My samozřejmě pojedeme, co to půjde a uvidíme, jak to dopadne. Konkurence je rychlá. Rychlostní zkoušky asi dobře znáš, na kterou se těšíš nejvíc? No já to beru tak nějak všeobecně, ale že bych se vyloženě na něco těšil, to asi ne. Do cíle? Do cíle samozřejmě, no. Domácí start, takovéhle krásné auto, jaká je nálada? Tak nálada je dobrá, počasí nám vychází úplně úžasně, takže jsme docela spokojení. Samozřejmě nové auto, krásné, musíme si to vyzkoušet, došahat, protože jsme měli sice nějaký krátký test, ale ještě to není ono, takže budeme se s tím zžívat, ale těšíme se, super. A jaká je nálada v pozici jediného závodníka, který startoval ve všech ročnících? Tak to jsem ani nezaregistroval, až mi to říkali tady kolegové. Nějak to neprožívám. Beru to, že prostě tady si to užíváme, máme to doma, takže neřeším to. Máte před sebou poslední závod sezóny, boj o titul. Jak jste připraveni? Tak myslím si, že připraveni jsme. Budeme se snažit najít správnou míru rizika s tím, aby jsme dojeli na bodech, což je pro nás důležité. A pokusíme se o maximum, ale zase určitě nepojedeme úplně na hraně. Rychlostní zkoušky, to je asi nejhezčí sprint, je to tak i z vašeho pohledu? Určitě ano, akorát jsou úplně stejný jak v minulém roce, takže to bude hodně o rychlosti. Budou se tam hledat úplně vteřinky, protože každý to má najetý, zná to úplně z paměti. Filipe, startujete tady ve Vsetíně, je to odměna za vaše výsledky, nebo je to získávání dalších zkušeností? Sprinty nejsou ve vašem kalendáři? Tak původním plánem to určitě nebylo, ale vzhledem k tomu, jak se vyvinul program Václava Černína, který odstoupil z projektu, tak se naskytla šance pro nás odstartovat tady ve Vsetíně, takže já jsem za to rád a moc se na to těším. Co nějaký zahraniční start? Za 14 dní vlastně startujeme na Lausitz Rally, která spadá do European Trophy Central, takže budeme pokračovat v té práci, kterou jsme započali na Rally Ways v červenci a první šotolina, no, moc se na to těšíme. A rychlostní zkoušky tady ve Vsetíně, to je taková malá barunka, ne? Určitě, no. Mně se to strašně líbí, já mám rád Barunku a líbí se mi prostě i ten Vsetín, takže opravdu se na to těším. Čeká nás krásný závod, hezký počasí snad, takže těším se moc. Díky.